Ahoj a vítám vás u nového dílu TV Svojší. Son, you gotta work late. Sometimes I wonder what I'm gonna do, but there ain't no cure for the summertime blues. A nyní uvidíte táborové prostřeno. Co jste měli dneska k obědu? Měli jsme jako polívku vývar a ty by jí dala teda 8 bodů, protože byla celkem dobrá, ale byly tam takový nevím co a moc mi to nechutnalo. A pak jsme měli zapečený těstoviny s okurkou a tomu dávám 9, bylo to taky moc dobrý. Dávám 10 bodů. Bylo to dobrý, chutnalo mi to a proto dávám 10 bodů z 10. Didn't work or live. Sometimes I wonder what I'm gonna do, but there ain't no cure for the summertime. Jak se jmenujete? Já jsem Laura. Já jsem Kačka. U koho jste v oddíle? U Kuby, v týmu USA. Řeknete mi, co jste dneska odpoledne dělali? Druhý úkol, kdy jsme hledali jednoho člena našeho týmu. Jo, postupně hádankama jsme se dostávali k tomu místu, kde on jako byl schovaný. Vždycky jsme šli z jedné ulice na druhou. Mm-hmm. A našli jste toho člena? Jo. Byl u řeky, chytal ryby. Jo, s kajomorou. A odpoledne si naši táborníci zahráli vodní hru. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Now, baby, listen, baby, don't you treat me this away, 'cause I'll be back on my feet someday. Don't care if you do, 'cause it's understood. You ain't got no money, you just ain't no good. Well, I guess if you say so,
I'd have to pack my things.